To jsem ráda, já jsem myslela, že jste se nám tady někde ztratil, takže pan Ješ a Adam Jordán. Takže už jsme, jo a pardon, Bicí, ano, to jsme rádi, že jste se nám tady objevili a já bych zrovna chtěla vyzvat muzikanty. Prosím vás pěkně, až oni dohrají, já si myslím, že by bylo moc pěkné, kdybychom tady uspořádali takzvaný monster koncert. Thank you.
Poprvé, takže kdyby se tam něco náhodou zaznamenali, tak...
na čem hládí. Vím tělo, jak se pár spomínem ustane, na něm myslí. Hodně, ale je důležité udělat konec těm oficialitám. To, co jste slyšeli, jako jak tady bylo předneseno, takže já bych chtěla poděkovat tady té nově vzniklé trojici, tomu trio. Ne, nikdo nekončí. Kdybyste poslouchali, tak byste slyšeli. No, tak je tady hodně, někteří chtějí odjíždět. Tak já bych chtěla pozvat všechny harmonikáře, tak jak jste dostali pokyn, abyste přišli a uděláme monster koncert.